ty jsi se zdržel tak dlouho. A on říká, panem Poláškem, byl jsem na bunkru. Jsem si říkal, já ti dám pana Poláška, já ti dám bunkr. To byla nějaká baba a kdo ví kde. A pak jsem si říkala, já se tam taky jednou vypravím. Byla jsem tady poprvé a už navždy. Dědovi se nedalo odolat, nedalo. Jaká byla jeho vlastnost, pro kterou si se okamžitě zamilovala, Zdenko? On uměl to, co dělal, o tom věděl do detailu. Kdyby jedna informace se měla podobat zrnku prachu, tak i to zrnko prachu dokázal sdělit. Já jsem si ho velice vážila za to, co všechno o tom bunkru věděl. Den české státnosti. A tak to právě dobře vymyslel Petr, že to bude vzpomínka na pana Jana Poláška. Chtěli bychom to takhle už na věky věků, aby se vzpomínalo na pana Jana Poláška, protože to byl velikán. Ten beton a to železo, to je všechno jeho dílo, nebo převážně jeho dílo. Samozřejmě měl spoustu spolupracovníků, nadšenců, bunkrologů, kteří mu v tom pomáhali, protože jakmile to dělal do toho svého vysokého věku, už by to všechno neutáhl sám. Ale zase se koukám na rodinu, na Pepíka a na Petra, to si já pamatuju, tak před bunkrem, jak jsou tam ti protitankoví ježci, tak ti byli natíráni tady přímo Pepíkem, když byl ještě malý. Kolik vám bylo roku, když jste tady přišel poprvé na Dárkovičku? Když mi byly 4 roky, tak to tady bylo zarostlé stromama, do bunkru dveře byly asi 3 metry nad zemí. To bylo moje první setkání. Tady bylo spousta hlíny, to bylo v dezolátním stavu, tu chyběly střelny a to všechno vybudovali, dovezli až z pohraničí. Měli povolení od Ministerstva národní obrany. To všechno děda vyřizoval. Všechno to vyběhal. Vyběhal. S flaškou slivovice, jak jsem slyšela, a se schopností domluvit se. Země česká, domov můj, nad Tatrosa blízké hromy divobiju, nad Tatrosa blízké hromy divobiju, zastavme sa, bratia, nezavodni, zradia Slováci ožiju. Zastavme sa, bratia, nezavodni, zradia Slováci ožiju. Čestné salvě připravit, klíci, kaň, zamířit, pal! Zamířit, pal! Janem s rodinou Gelnarovou je tady syn od dcery Milušky a manžel Petr Gelnar. Vzpomínáme na něho stále, že on byl vzácný člověk. Pomáhal každému, mi pomáhal hodně, když jsem stavěl barák. Práce se nebál vůbec. Práce se nebál. Ani té mimo bunkry. Všechno uměl taky, jo. Vy jste, Petře, Prasinovec, pane Jane. Jan Polášek byl bratr mého dědečka, československého tankisty, takže vyloženě jsem rodina.